jo, na tohle jsem čekal celou svoji kariéru. Asi víte o tom, že miluju superhrdiny. Včera se něco stalo, včera jako klasicky po dvou týdnech, protože Wolfpack teďka zandává co dva týdny updatey. Tak přibyl nový update, ale pozor, pozor, pozor. Tenhle je na míru ušitej pro junglese. Jo, je to superhrdinský update. Každopádně ještě než začneme, tak si myslím, že tohle video by si zasloužilo nějaký superhrdinský intro. Tak jo, jdeme na to. Jo, je to tak. Máme tady teda superhrdinský update. Přibyl nám tady samozřejmě Barákos a nějaký skrytý místa. Já už to nebudu zdržovat a jdeme se samozřejmě podívat na samotný update, který je za mě teda hodně zajímavý. No a tenhle barák tady jako upřímně dost chyběl. Dobrý, už běžím. Co říkáš na tohle? Superhrdinská junglesová máma. No, mami, upřímně, jako docela dobrý. Hele, bude se ti to, mami, určitě hodit, jo. Kápě, nějaká škrabočka přes oči, parádička. Hele, mami, spawneme tady nějaký special auto. Každopádně, co vlastně všechno přibylo, jo? Máme tady určitě nový barák, ale mě by spíš zajímalo, jestli tady máme aj nějaký nový věci. Prášky pro superhrdinu, to asi úplně ne. Jako věci, nevím, jestli jsou tady nový. Tenhle svod štít tady podle mě byl už jako úplně od začátku, ale nic jiného tady jako. Počkej. Dneska jinak budeme hodnotit celý update od 1 do 10 a takhle už to bude vždycky pořád. Ano, jsou to i superhrdinský káry, ale k těm až později. Teďka se jdeme mrknout na skrytý místa. Šupneme prostě třeba tuhle káru, ta vypadá trošku superhrdinský, kdyby tady byl nějaký plamen. Jungle, já teď se jako nechceš oháknout, nebo co? To je to, mami, v tom novém baráku se oháknete sami. No však uvidíš, ale nasedni do mého superhrdinského auta, dám ti klidně růžovou. Jungle, ale já se tam nevejdu. Ježiši. No vidíš, jak to. Ach jo, každopádně jedeme teďka teda na place baráku a jdeme se mrknout, co tam máme za novinku. Tak jsme tady, Tak jo, mami, pěkně si to sjeď a my jdeme teda postavit na klasické 11 náš novej barák. Ale ještě než to postavím, tak budu rád, když dáš like na video. A zajímalo by mě, kolik lidí z vás mě odebírá. Napište mi to do komentářů. Tyhle baráku se už známe. Když se tak podíváte, tak jako přibylo fakt hodně nových baráků. Dřív tolik teda baráků v Brugainu fakt nebylo. Možná by Wolfpack mohl nějaký baráku se smazat, ale když se jdete úplně dolů, dívejte se na to. 3patrový monstrum. Ty kráso, tak tohle bude zajímavý. Mami, myslím si, že se máme na co těšit. Palmy? Tyjo, to by se možná šiklo někam na ostrov, ne? Tvejničku, už věřím. To je ono, 3patrový barákos, ten vypadá dobře. Tak jo, nejprve si ho celýho obletíme. No ty kráso, to vypadá, že dole je garáž, nahoře bude nějaká obyvatelná část, to je úplně skvělý, a dole nějaká laboratoř nebo veprostřed. To by nějaký džunglí zajímalo. Tak jo teda, budeme vstupovat do baráku. Moment, jenom ještě zajímá. Z tohohle se rozhodně stane Jungles Mama House. Počká, tu se změní jenom jako barva skel. No jako čekala jsem i džunglí. To ještě nevím, jestli bude Jungles Mama House. Jdeme se podívat na samotný barák, to jsem teda zvědala. Jo, já taky, mami, musíme objevit to skrytý místo. A počkej, tady se jako otvírá garáž, nebo co to je? To hnedka uvidíš, no ti to otevři, to bude určitě něco zajímavého. Tak jo, čekáme. Tohle bude dost zajímavý, co z toho vyjede. Jo, mami, já jsem myslel, že tady jako vyjedeš s nějakým, ach jo, luxusním vozidlem. Každopádně, máme to tady rozdělený na patra. Tohle je první patro, zavřeme mámu. Tady teda je garáž pro vozidlo, kam si můžete zaparkovat. A pozor, jo, všímejte si tady těch monitorů, který, počkej, já jsem to přebarvil jako na růžovo. To je hustý. Těmahle monitorama se dá totiž ovládat docela jako zajímavý věci. První monitor, co je, tak je tady. Když na to kliknete, tak se něco stane. Počkej, světlo, takže se to normálně rozsvítilo. Co se to stalo? Tím to jako zhasneme. Počka, to je taková ta představovačka superhrdinů, ne? Ty jo, paráda. Medičko, už jsi našel nějaký skrytý místo? Zatím skrytý místo, mami, nemáme, ale já ti musím něco ukázat. Jsou tady totiž nějaký mačkací. Tímhle normálně vypneme tyhle větráky. To je něco jako klimatizace, ale samozřejmě pro superhrdiny, který potřebují super větráky. A tady vypadá, že asi nic, ne? Já tady proletím kamerou. Ne, mami, tady nic nemáme. Ach jo, hledej to skrytý místo. Tady nějaký vítavost, tak jo, nevím, počkej, já zmáčknu tlačítko dolů. Dolů to nejde.
To je divný, tak jako, takže můžeme jít jenom nahoru. Ach jo. No, každopádně tohle je určitě výtah do toho úplně nejvrchnějšího patra, ale my ještě musíme určitě tady něco najít. Tady jsou taky ty monitory. Dívej, mami, dívej. Tenhle monitor směřuje přímo semka. Hej, to je zajímavý. Co to dělá? Já jsem to otevřel. Počkejte, co to sakra je, mami. Tady jsme normálně otevřeli nějaký místnosti. Není to prostě tady pro superhrdiny na obleky. Ty varo, to tak vypadá. Počkat, já tam zkusím skočit. Opa, mě to semka normálně poslalo. Co? A počkat, já tam můžu zavřít. A co dělá? Wow, počkat, vás to tady normálně takhle vezme. To vypadá, jak kdybyste si tady jako měli vybrat, za koho budete hrát nebo co. A co dělá toto? Tímhle to teda rozsvítím a zasnu a to ani jako neport nemámu. Ne. To nechápu, džungli. Já taky ne. Já ti tady jako jenom můžu zavírat, ale nic jiného zatím. Tady jako by úplně nic jiného podle mě dělat nemůžu. Tady si podle mě můžeš vybrat svůj oblek. No, mohli tady dát prostě jako klasický oblečení a ne takhle celou postavu, ale dobře. To vypadá teda dost zajímavě a zavíráte to teda těmahle tlačítkama. No co, paráda, mami. Jogli, a projdi to tam. No, právě se dívám, jestli tady ještě něco není. Já si totiž myslím, že tady bychom se mohli probugnout. Já si vezmu spacákost. Myslíš, že tam bude skrytá místnost? Já nevím, mami, chceš to zkoušet? Asi jo, ty jsi stejně pokakoš. Tak jo, hele, hodíme semka spacák. Počkej, to by šlo aj semka. Co tu tady je? Tady je nějaká velká ventilace. Mami, taky skoč tam. Tak jo, zkoušíme ten secret. Já jsem tam džunglí. Co to sakra? Moment, objevili jsme teda první skrytý místo. Je tam safe? To asi není, já tady nic nevidím. Počkej, já. Tak jo, představuju vám první skrytý místo v novém baráku. Potřebujeme určitě baterku. No ty krásu, tak tohle je teda ale cool. Mami, já jsem vůbec nevěděl, že to tady je. Oh, ty vado, tady se to ale vybízí na teda suprový věci. Džunglí, ty si tady vlastně tak něco postavíš, co? No, to bychom měli zkoušet, jestli tady jde vůbec jakoby stavit nějaký props. Počkej, co? Dobrý, jde to tady. Paráda, takže tady můžete normálně si postavit něco. Luxus. Jungle, nic jiného tady zatím asi není. No, ale máme tady teda jako velkou, fakt jako obrovskou skrytou místnost. Jdeme dál. Tak jo, máme, já se probugnu zpátky. Vím, že je tady ještě schovaný někde safe. Ten samozřejmě taky objevíme. Ale růžový spacáček, no paráda. Tak, tady máme ještě nějaký special krabice, to asi už jako nic nedělá, ty vado, já mám fakt radost. No hlavně musíme projít všechny tyhle speciální monitory. Hele, co, kdybych ještě hodil spacák na druhou stranu? To nevím, jestli půjde, džunglí. Počkej, to jsem se probugl ven z baráku, takhle jednoduše. A sakra, co mám teďka dělat? Dobrý, no, tak jsem takhle venku z baráku a to vypadá, že mě jako odkroutne. Ne, já jsem spadl. Džunglí, kde sakra seš? No, mami, kde asi? Spadl jsem mimo mapu. Ježiš, tak dělej. Jinak takhle z dálky, ten barák vypadá fakt skvěle. Určitě musíme teďka vyjet nahoru a podívat se, jak to tam vypadá. Kde je ten safe? Určitě ještě musíme projít další secrety. Jungle, když se venku podíváš, tak to má 3 patra. Počkat, má to dokonce 4 patra. První patro je úplně nejvyšší, pak je něco prostředního, pak samozřejmě garáž a až dole je ta spodní laboratoř. Takže je to vlastně 4patrový barák. Mami, já bych se potřeboval dostat, ale jakoby tady na tu střední. No, to potom projdeme, ale teďka teda jdeme na tenhle výtahos, ty vado. Počkej, já to zkouším. Ty vado, tak tohle je paráda. Mama normálně vyjela až nahoru. Jak to tam vypadá? Luxusně, po. Jo, moment. Co to mě tu mě flaklo do hlavy? Že ty seš noobex. Moment, ale dole to vypadá, jak kdyby ještě něco bylo, vidíte to? Aj. Myslím si, mami, že máme další skrytou místnost, kterou máme prozkoumat. To je tady. Tady jakoby nic asi teda nemáme. Dobrý, vyjedeme nahoru. Oh yeah. No tak tohle je luxus. Hele, mami, vypadá to na nový Jungle's Mama House. Jako je tady jedna postel. Nevím, jestli se chci dělit s mamou o postel, ale tohle je fakt skvělý. Takže si to zrekapitulujeme, není tady výřivka, balkónek taky ne, grill už vůbec ne, sakra, rozmyslíš si to? No, jako jo, a nebude ti stačit třeba grill, je tady totiž grillos, ne, počkej, to je jenom krb, ale aspoň jako krb a ten gauč, to jsem ještě neviděl, to je nějaká novinka. Počkat, a docela zvláštní kuchyň, máte tady jenom ledničku, kde je třeba mikrovlnka, oni semka nešupli, mami mikrovlnku. Tak to nevím, jak si budeš vařit ty čínský polívky, to asi nedáš, ne? No fakt vtipný, mami, všichni přece víme, že já vařit neumím, ale ty vado, tady to vypadá fakt skvěle. Hele, mami, tam dole bylo ještě něco zajímavého, myslím, že tam byl safe. To jako fakt, proč mi to sakra neřekl, tak se tam jen podívat. Jo, hele, mami, já to vezmu normálně výtahem a počkej, takhle můžete prankovat lidi, ne? Necháte to si dolů, mami, můžeš. To je žádný žongli, že jsi počkal s výtahem, tak by byla...
tak si takhle normálně prank na lidi. A ježiš, to byla šlupka. Promiň, babi, no, jsem nevěděl, že se dá takhle jezdit výtahem. Já jsem teď letěla dolů. Jongli, mě to buklo nějak do toho výtahu. Počkej, co? Jak jsem ležela, tak dívej, jak jezdím. Ježiši, au. A já jsem spadl teďka do tohohle spodního patra, co jsem přesně chtěl. Tak jo. Když se skočíte dolů, tak je zajímavý, že je tady nějaký, aha, nějaký prst a tady ještě jeden. Dobrý, no, tak já zkusím kliknout na tady tohle. Babi, mě to teleportovalo zpátky. Dobrý, já už jsem konečně tady. Tak moment, tak to první asi teleportační, zkus to další. Tudle tlačítko, že by jako nic nedělalo a co se stane tady? Paráda, fakt že jo, ty kráso, au. Mě zmáčkli ty dveře, mami. Já jsem si nechal normálně trefit těma dveřma. Uf, teda to bylo těsný. Takže vám představuju další skrytou místo. Samozřejmě nejsme u konce. Tady je teda safehouse. Jogli, zkus odpálit. No to je pravda. Tak, šupneme sem bombu, bum. A normálně prachy, mami. No a tak a můžeš se vrátit? No nevýhodou je, že už jako vrátit se nedá. Jenom tady tím tlačítkem, no paráda. No a tak zkus ještě nějaký probukece. Mě by zajímalo tady, jo. Protože to vypadá jak nějaký úplně ukazatel. To je možná, když spadnete, takže se můžete jako vrátit, ale. Moment. Počkej, tady něco je, ne? Tam se nedá probugnout. To vypadá, jak kdyby tady byla ještě nějaká special místnost, ale to už se tam nedostaneme. Ach jo. Tohle mě teda vrátí pěkně zpátky. A mami, já jsem docela ještě jako nachystanej na tu prostřední místnost. Mě by spíš zajímalo, co je jako s těma oblekama, to je fakt zajímavý. Jo, to jo. Ještě než budeme pokračovat, tak si vezmu svůj ultimátní oblek. Jakože mami, dívej se, jo. Přijdu a chci si vybrat nějaký svůj superhero oblek. Tady to prostě otevřeš. No tak já nevím, tenhle oblek by se mi zrovna hodil. Nemyslíš, že si ho mám vzít? Jo, ano. Jongli, ten určitě ber, ten je skvělej. Jo, takhle se to teda dá vybírat. Jo, přesně takhle. Samozřejmě mám dokonce hořícího kohouta. Jakže jsem si ho teda vybral, zavřeme to. Ty jo, to je skvělý. Mám tam teda ještě svůj starý jungle smerčos, ale ten oheň je fakt skvělej. Jongli, a co ta prostřední místnost teda? Právě na to se teďka chystám. Hele, mami, na to ale budu potřebovat pomoct, jo. Tady koukám, že z těch panelů asi nic nedali. Tady jako nechápu, proč nedali nějakou novinku, ale dobře, jediný co, tak tady můžeme zapálit. No pojď to tam prozkoumat. Taky žedu, mami. Jejda, počkej. My bychom to tady mohli normálně obskočit. Ne, to se tady nedostaneme. Hej, mami, budu potřebovat tvoji pomoc. Ach, jo, šmejdičko, co bys bez mě dělal, že? No, to je, mami, pravda. Každopádně, jestli chcete tady toho hořícího kohouta, tak mi to napište do komentářů. No, zkus to teďka. Já doufám, že mi teďka nezmizí ten můj žebřajs. Tak. Paráda. Teďka jsme přesně v tom prostředním patře. Ty krásu, ne. Počkej, tady se zrovna dá vejít. Ty jo, no dobře. Tady z téhle strany se tam nedostanete. Jo, dostanete. Tady je totiž, aha, ten výtaho. Ty vado, paráda. A tady máme co? Takže tady to je jenom takový klasický probuk, prostřední místnost. A je to jako upřímně docela zvláštní. Mami, to nevypadá, že tady něco je. Tak se sakra ještě podívej, jo, do toho výtahu. Jako můžeme se probugnout tady, ale já si myslím, že tam projíždí ten výtah, ne? Teďka nevím, kde jsem. Jo, to je přesně místo na ten výtah. No, tak tohle bychom měli. No a vlastně jediný props, který můžete použít tady v tomhle updateu je toto. Tady tyhle speciální věcičky si myslím, že se krásně hodí na superhrdinský update. A moment. Ještě tu máme jednu specialitku a to je přece ta tajná jeskyně. Tam se rozhodně, mami, musíme jít podívat. To je pravda. Přece Wolfpack říkal, že to tam někdy aktualizuje. Právě. Já si tam samozřejmě posvítím tady tím kohoutem a doufám, že už to tam konečně přidal. Ta jeskyně je pořád prázdná a říkal, že tam něco dá. Já, tak jo. No, nevím, jestli úplně ten kohout svítí, ale dobře, vezmu si na to ještě baterku. Vejdeme tady do téhle speciální jeskyně a já doufám, upřímně doufám, že už to tam bude. Prosím, Wolfpack, už jsi to tam přidal. Ne. Ježiši, bráško, kdy už tady přidáš ten nový update? Tady na to pořád čekáme. Každopádně, jestli chcete vidět superhrdinský auta, tak mrkněte na Danglesův kanál. Ten to celý probere.